neděli 28. dubna pořádala tělovýchovná jednota Plamen Chodov v Chodově vůbec poprvé MTB Short Track, závod horských kol. Já už mám teď u mikrofonu spolupořadatele Jirku Zpěváčka a já bych chtěla vědět, co všechno stojí za tím vůbec takový závod v centru města zorganizovat. Určitě je to o spolupráci všech složek, to znamená hlavně Plamenu Chodov. My jsme se do toho přidali jako kulturní a společenské středisko, tak aby jsme do toho přidali nějakou techniku, co se týče audia, tak aby jsme je podpořili s tím, že jsme se podílíme nějakým způsobem i na cenách a spolupořádáme v podstatě s nimi ten závod. Jedná se o to, že my dopředu musíme vyřídit i povolení na to, aby se ve městě ten závod mohl pořádat. To znamená, že musíme zajistit veškerá povolení na stavebním úřadu. Potom se závod musí vypáskovat a trať se musí v podstatě pohlídat tak, aby byla na ten druhý den připravena. Když je do toho zainteresované kulturní a společenské středisko v Chodově, určitě bude i nějaký doprovodný program. Ano, doplnili jsme tam bike trialovou show, kdy přijede Tomáš Giorgio Eibl, který předvede na předkážkách různé triky a udělá svoji show, tak jako už jsme ho měli třeba na vyhlášení sportovců města Chodova. Mikrofonu teď mám ředitele dnešního závodu, pana Františka Nádvorníka, a naším úkolem bude divákům představit blíže tuto trať. To znamená, pro jaké věkové kategorie je dnešní závod určen? Tak dnešní závod je určen pro kategorie v podstatě od 6 let až do 99, když to tak vezmu podle propozic. Takže takhle. A těch kategorií máme celkem 22. No, i když rozdělíme teda kola, odrážedla, tak je tam 22 kategorií. Startují hoši a dívky dohromady nebo zvlášť? O, museli jsme to rozdělit, jelikož se vyskytlo dost závodníků, nebo bylo tady dost účastníků, tak jsme museli rozdělit ty kategorie prostě na dívky a na hochy. Možná potom v těch vyšších nebo starších kategoriích tam asi to asi spojí, protože si myslím, tam už je míň těch účastníků. Jako. A známe celkový počet přihlášených závodníků do dnešního závodu? No, já bych řekl, že to bude něco kolem 80, ale přesný počet zatím nevím, jelikož nejsem ve spojení úplně jakoby s tou agenturou, která nám tady zajišťuje časomíru. A takže teď to nemůžu z fleku říct, ale myslím si, bylo přihlášených necelých 80. Někteří nepřišli, ale přihlásili se potom tady zase jiní na místě, takže si myslím, že 80 bude. A pojďme k té trati. Jak dlouhá byla ta nejkratší pro tu nejmenší kategorii? Trať byla 400 metrů a ta dlouhá trať, teda ta nejdelší trať, kterou tady máme vytvořenou, tak ta je něco přes kilometr, asi kilometr a 100 metrů. A na trati jsou také překážky, tak od jaké věkové kategorie se jezdí a jaké překážky tam na závodníky čekají? No, jsou rozlišné překážky, jsou některé jsou náročné a některé prostě jsou méně náročné. Ty náročné i ty méně náročné překážky se většinou dají objet, takže s tím jakoby závodníci nebudou mít problém. Budou mít problém potom s časem, aby se umístili, protože když budou objíždět překážku, že jo, tak si jako naberou více času, jelikož je tam ta objízdná trasa. A jsou tady přejezdy přes můstek, pak je naskočení na palety, asi skoro 30 cm vysoký skok, potom je tady klopená zatáčka, schody, je schodu nahoru, tam jsme teda dali
plošinu, aby se to dalo, teda jako, protože po schodech jen tak někdo neumí přímo jet. No a co ještě tady máme, no a nějaké takové překážky tady v podstatě uprostřed parku je záhon, tak přes ten záhon jsme dali palety a je tam z toho udělaný krásný skok, možná, že to potom diváci uvidí v televizi, jak to vypadalo.